Ne. Jako, že bych, já, jako... A kde jste se teda naučila tak tančit? Jako? No, tak já jsem studovala jakousi uměleckou školu, kde jsme měli profesory na lidový tanec třeba. Ale jakou školu? Jamu. A tam jsme měli nějaký jazzový tanec a trošku moderního tance. Jo. A mám k tomu zřejmě nějaké dispozice po rodičích. No to si máte. Jako můžeme říct, ne? Ne, to máte. To by, jako, to by se nedalo úplně takhle naučit. To máte, ne, to je vidět i na tom tanci, že, jako, že na to máte talent v podstatě. No, zjistila se to trošku později, ale nakonec ještě se to vyplatilo. No to je právě v háji, že prostě jsem už tak stará, že mě to tělo dál jako nepustí. Jako. Podívejte, baleťáci chodili do penze ve 40 dřív. Nevím, jak je to dneska. No. Dneska asi umřou ve 40, protože na penzi není, ale jako ve 40 už byli tak chudáci grogy, že... baletit nemohli, no tak tohle není jako balet, taky to nemáte denně, no ale tak... Už to nemám denně, ale ne, stejně ten talent byl patrný. Opravdu? No. Líbilo se vám to? Já viděl teda jenom kousky, ale ty byly strhující. Vy jste se nedívali úplně na celý, takže vás to až tak nebavilo, nevadí. Já se na celý nedívám, protože to je dlouho a já nejsem zvyklý vlastně se na televizi také dívat, tak já se pak dívám jenom na to, co mě, na takový výstřižky, že jo. A tam jsem si dal Schneiderovou, to mě stačilo. Dobrý. No. Tak já vím, na co se dívat, ne? No tak a hlavně teda vy víte, kde si to najít, že jo? No to tak typuju, když vám řekl, že to je tak akorát. Já bych odmítl tam být při téhle scéně. To je všecko ten svět, jak, ale... jako mě se ptají někdy, jestli doma ženě pomůžu. Ne. Já říkám, pomůžu? Jako na mě to stojí všechno. Ti pomáhaň jsem já a ten svět jde ano, se mnou a ano. Žena moje staky. Jistě, tak... A oni říkají, no ne, jestli jako něco přibijete, hřebík, nebo... Říkám, já. Na to zavolám opraváře. Já jsem stratek. Vůdce. No vůdce no, ne... jste. No vy jste ten alfa samec, že jo? Ale no, no jo, vy jste, já to myslím dobře teď, vy jste takový ten... To, no ale já přece nebudu přitloukat hřebík, abych měl zásluhy, že jsem doma užitečný. No, co to mají za představu ty ženský? No a vy máte přehled, kdo tak strašně rychle přijede, aby ten hřebík jako přibyl? No to je jedno. Vám je to jedno, že tam válí po zemi třeba jako 2 měsíce v obrazy? A to proč by se válí? Druhý den přijede. Hodinový manžel, aplikace. Já všechno dělám v mobilu. Já už taky začínám no, teda. Nakupuju všecko. Jediný, co nezvládám, je diář. Ten mě nebaví jako elektronický. No, to odpouštím, postaru, ten papír, ano, to mi divadelníci. No. Hrát takový furty pozitivní rozměklý ženy, který nemají názor. Ale vy moc rozměklý nehrajete, ne? Moc ne, no. No. A... Zajímavé je, že v těch moderních technologiích tam jste trošku zatím měká, teda. V rohlíku, jo. To jako, ale já se polepším asi, protože mě všechny ty krásný designový, asi nemůžu říkat značky, ty stříbrný, strašně to miluju. Ale protože... nejde o ty značky. No a mě to baví, jakože to, vás já vím, co jako se s tím všechno dá dělat. Jako a no, telefon a tak. No ty, no, ty eplácky, ty krásný designový. No to jste jenom snopka taková řadová, ano, ale ano. Teď... Jako na tom si všichni myslí, že jsou Nobel, to je umění Apple. Není Apple-u. To Nobel, mě to je ne, to umění Apple, který ano. Dokázal tohle skutečně přinést. A jsou lidi v Africe, ty černošský lovci tam, ty nemají nic než iPhone. Jo. Kopia iPhone. A volaj si, kde je tygr. Ale... to je dovednost té firmy, ale ten užitek je v tom, těch službách. Já vím, že to má spoustu jako pozitivní ne, věcí, nevíte který... to, protože chodíte do krámu a tam jezdíte s jako... košíkem, jak motokáry, hele. Tak jako, když mě to baví zatím. Vás to baví, jo? A jdete aspoň v takový tý samoobslužný pokladně? Jak to říká, dej košík víc doleva. To je, tam je to malinko zvrhlý. Nedal jste si sem tašku, tohle není ta naše taška. Tam je to takový divný, ne. Ale... Ale zas furt lepší, jako tam stát půl hodiny za paní, co to mám takhle napěchovaný, že jo? No ne, jako já bych opustila téma nakupování. No tak to jako, u něj zůstane. To prostě vůbec, jako, proč není, to, vám... není to jako to přece... Vy se stydíte za to, že to máte narvaný a tlačíte tu káru? Prostě klasicky k pokladně a teď to tam ne, dáváte. Ne, já tak dobře, když to zůstane. Já jsem takový požitkář, já to jako mám jako neustále po kouskách jenom. Já to jako chodím pro ty věci, které mám právě ráda. Jo, takže já nechodím do těch jako... Že tam mám, ne, to ne, to ne, to ne zase. Aha,
A vy máte někde poblíž takový výběr obchodu, že tam všecko, jo? Mám, já dobře bydlím. Jo? Mm-hmm. Asi v Praze, ne? Asi v Praze. Že jo? No, v Praze se leda co sežene, no ale na druhou stranu je to škoda času. A i jídlo si nechám do ní. A my na oplátku ale jsme šťastní, to... že máme vás. Ale vy jste si to vzal osobně, no, teda. Vůbec, úplně, ne, že jo? Já vůbec menu ne. Na prvním místě a jenom jsem obyčejně řekla, máme vás, hezky, a vy jste řekla, nemáme děti. To samý, tak máme vás, musíme chodit do práce. Ale ne, dole, ne, dole, vy jste si to vzal máme. Moc osobně. Ne, ne, já jsem to vzal dobře, že o vás rádi pečujeme. Ale já osobně ne, já nežiju v domácnosti, já žiju v ráji, mě do toho netahejte vůbec. Ne, já hájím jaksi ten princip, ano. Ten status toho soužití muže a ženy, že to rozhodně není takhle ne, není, trýznivý, není. Ne, není. Ale nemám rád ten výčet, který začíná jako těžkostma, že první jmenovaný partner. Je, no tak já jsem měla říct prvně dítě asi, nebo... Proč? Aby byl dítě klid. Je radost, kterou máte s náma. No tak dobře. Teď bez nás byste je neměli. To ne, no. No, už to k tomu spěje. No, tak... Tečko. Jako jste skvělý. Tečka. Dobrý? Ne, skvělý, ale líp? Máme. Je, mě bylo výborně celou dobu. Já jsem si říkal, s takovým určitým tmářstvím chcete žít dál. Tmářstvím? No, máme vás a máme uhlí a máme to. Berte to jako radostnou cestu s mužem. Ano, ano, ano. Muž je jedna z nejhezčích věcí, kterou můžete v životě potkat. Jako to stoprocentně, no. Určitě, no. Když přijde do cesty to dobrý, tak jo? Ne, přijde do cesty, no tak musíte ho hledat, taky tomu něco dá. Ne, hlavně nehledat teda, jako. Ne, ale... Ne, hlavně ne. Jako tak, že kdo zazvoní, nazdar! No, právě. Já myslím hledat, jak si... Rozumím, souznění nějaký. Ne, že budete chodit někde s kulichem a baterkou, no tak já myslím, ale... že třeba, že jste to zažil, tak že třeba... Že... Se tak jako díváte kolem sebe. No to jsem myslela, hlavně nehledat, jenom se tak dívat, spočinout a ono to jako přijde. No, no. Že jo? No přijde. No, no, no. To, a pak člověk rád pečuje. To je tak silný, no. Rád, no, je rád, že tam ten muž sedí no, a kouká, šťastná. Jsme šťastný a všechno no. Řídí a ta žena se přizpůsobuje. To je super. A nemusí, že ona řídit, on se přizpůsobí, jak si to domluvěj, tak to je, ať žena řídí. A on se bude přizpůsobovat. Znám jo. Takový taky. No. Jo, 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 já taky. Jo, ta žena může být i dominantní, chceš, buď. No, děti. Dominuj, mu můžeš no, celý cokoliv, den. Cokoliv, cokoliv je možný. Vždycky, je. Cokoliv je možný, to říkám úplně stejně. No, ten liberální přístup, to já tady hájím. Já taky. O mě nejde, já bych mohl napsat knížku o štěstí. Jsem s ní. No. No. Ale tak všichni byli muzikanti, velká část těch lidí okolo vás. A teď vy jste mezi ně přišel, syn tadyhle slavného bubeníka a člověka ze slavné kapely, tak to jste bral jako příležitost. A co ty muzikanti okolo, jak na vás koukali? Nekoukali na vás teda jako, že jste protekční synek? No tak to nevím, to asi jo. Já jsem asi poprvé s tátou hrál, když onemocnil jeho bubeník, který si něco udělal s kolenem, když mi bylo, já nevím, 17, 18. Aha. A oni jeli hrát do Londýna, jemu to stalo prostě 4 dny před tím koncertem. Tak to jste se hodil. No, ale já jsem jako hrál na zubný chvíle, já jsem chodil na konzervatoři o 3., 4. rokem a do té doby jsem moc nehrál vůbec takovýhle velký rockový koncerty už vůbec. A já, protože jsem ty písničky znal odmala, tak táta jako se rozhodl, že to zkusí se mnou. Hmm. Nevím, jestli k libosti ostatních členů v kapele, že jo, protože prostě jsem nebyl tolik zkušený. Nicméně nikdo asi lepší nebyl v tu chvíli po ruce. V bytě. V bytě, tak... Doma nebyl nikdo lepší, no tak jsem jel já. Máma nechtěla, tak jsem šel já. Máma nechtěla. A tak jsem to zkusil, no nějak jsem to odehrál, jako asi to nebylo nic jako slavného, nebo já nevím, já už jsem to nepamatoval. To je jedno, no tak hlavně, že jsem to odehrál a táta se nezhroutil, byl rád, že někdo zaskočil a ještě syn, to je dobrý, no, ne? Jsem tam skoro nechal duši, že jsem do toho strašně šel a pak, když jsem se zeptal basáka, jaký to bylo po tom koncertě druhý den, tak mu říkal, no dobrý, ale musíš hrát víc nahlas. Říkal. No. Ale on má možná uši špatný, ne? Je to možný, ne. Ale, no a teďko, jak to vidíte, jako syn muzikanta takového úspěšného, frekventovaného, z hlediska toho rodinného života, tak jako dítě považoval jste to trošku za nedostatek, že táta nebyl doma? No nemyslím, jako jak o tom uvažujete vy, o svý rodině a tak. Tak já jsem byl fakt malej, takže jsem si to jako
Jako trochu neuvěř. Jsem si to uvědomoval, ale jako... co jsem měl dělat, že? No já vím, no ale... ale jestli vy o tom takhle uvažujete, že si říkáte ono, pozor, pak když se jezdí ty koncerty, nebo ne. Jo, no tak na to jsem myslel samozřejmě, ale já si myslím, že jakýž to člověk udělá, tak takový to má, no. Tak když si to ohlídám, jako, tak je to o prioritách, no. A shodnete se s tátou v hudebním vkusu? Jo, no tak on mě zásoboval muzikou no, odmala, tak takže, no. Takže nějaký částečný vkus mi asi předal. No, a pak, no to se říká, že rodiny dědějí ten hudební vkus, aspoň z části teda. No pak jsem začal samozřejmě poslouchat něco jiného, co se ke mně dostalo jako jinýma cestama. A máte nějaký zásadní hudební rozpor, to taky bývá s otcem. Jako vy to obdivujete, on to nesnáší. No třeba já rád hraju na kachon, to je jako ta bedna, na kterou se člověk sedne no. A to on úplně nesnáší. Jako. Tu bednu. A víte, že to je nástroj vlastně? No já to vím, ale... On je si to ví. No ví, ale neuznává to, on prostě uznává soupravu a tohle z toho, jako s ním, hráli jsme jednou s tím kachonem a od té doby už nikdy. A proč, jakože to není nástroj? No jako je to nástroj, ale jeho nebaví to barva toho zvuku, má radši prostě klasickou soupravu s činelama a prostě, že to dělá velký bordel. No. A vy si potrpíte takhle, jak bývá u těch bubeníků na tu značku a na tohle? Máte stejnou jako otec? Chvíli jsem měl stejnou značku, protože měl nějakýho sponzora třeba, tak jsem měl nějaký jako bubny od něj, ale jako by to jedno, dneska ty bubny hrajou všechny dost jako podobně. No dřív to byla ohromná věda, i paličky, že? No, jako tenkrát byly ty amátky, no, ty starý český bubny, na to začínali všichni bubeníci u nás. Jak je to s paličkama, vyvíjí se to nějak? Tak zkoušej se různý třeba ještě, že se dělají s kovou a potáhnou se plastem, jako to je pro ty metalový hráče, který pak po koncertě musí vyhodit všechny činely, protože s tím zničej, ale většinou to dřevo jako je nejlepší. No, takže to zůstává stejný? Zůstává to stejný, to se nemění. Ty bubny jsou stejný už 50 let, jako. Akorát, že už se nepoužívají kůže ze zvířat na bubny, ale umělý. No, no to nejde, protože to by ochránci zvířat. No to by řvali, no. Což by na koncertě tak nevadilo zase. To je robok žádoucí. A kdy vám nádeme srná, hra. To by byl Bengál. No a vy máte teda, tady Zdeněk Bína trio, to vystupujete s nima? Jo, máme. Předpokládám, že jste tři, tak hádám. Před rokem byli jenom dva kluci a pak mě přebrali a teď jsme teda to trio. Čili oni byli Zdeněk Bína duo? Přesně tak. Díky. No a teď, jako to se startovalo, že jste roztočil vrtuly, nebo? Tá. Jo. Přesně jako je to v tom klipu. No. Jako je to v tom tak, klipu. Tak. A teď, ono to řvalo, ale ne? No já jsem, no samozřejmě, my jsme teda udělali trochu lepší vejfuk, aby to, ale přesto, že jo, tam by zase vyšel výkon dolů. No. A použil jsem z jednoho ruského časopisu, taková dobrá věc, z toho jejich konstruktéru, tichou vrtuli, tu měli na nějaký tlačný sáně, jo. Aha. A tam jako se odkazovali, že jezdí potichu. Jo, že no, je tak tichoučko. Jste přelít, že je to ruský časopis. Ale měli tam náhodou kolikrát dobrý věci, jo. Jo. A protože oni taky tam asi toho moc neměli, museli všechno vyrábět, takže no jo. Tam dokonce byla jednou i kalkulačka. Jak si doma, ne? No, jak si doma vyrobit kalkulačku, vážně, to jsem nechápal. No tak oni podle ní pak počítají, to je druhá výhoda. No a tak no, takže jste si udělal tichou vrtuli podle no, toho tichou, ale byla rozhodně tiší. No. Tiší. No. Má výkon šel dolů, ne? Tak, přesně. Něco za něco. Něco no. za něco. No a teď vy jste to nastartoval, chlapeč, a vzlít jste. No musel se okamžitě, jakmile jsem to nastartoval, to si nemůžete představit v tom tichu, no. V tom ránu. Kreval. To je za hukot. Tam už nebylo cesty zpátky. No. To už bylo rozhodnutí. Tak. Ono už bylo dřív rozhodnutí. Já vím, ale teď bylo jasný, že to ale, je to ano, a teďko, jako všechno letělo dobře teda? Jo, to jo, akorát, že ten motor fakt nešel tak, jak jsem byl zvyklý, kvůli ty vrtuly. Já to neměl zalítaný, tu vrtuly. My jsme měli, protože se námi dělal jeden výborný truhlář, jako, který se v tom vyznal. A on na to potřeboval víc času, než jsme počítali. A, takže nebyla vyzkoušená. No. No a teď jste byl trošku teda překvapený, že to letí pomalejš. Tak a že to no a nemá co? Výkon. Bo to šlo, mu nerozvážil. Ale oni nevěděli asi, že to dítě tam je, to je fakt, to se dozvěděl až potom. No ne, tak o to bylo samozřejmě riskantnější, toho jste měl asi plnou hlavu, ne? No
ale já ho musel vzít sebou, protože já nevěděl, že tady bude jednou nějaká revoluce za rok. Jo. To v té době ještě vypadalo, že to tady bude na věčné časy. A tak opravdu, jako jestli to, nikdo nevěděl, jestli to bude 5 let nebo 10 let, že jo. A já jsem nebyl ochotný ho tady nechat. No to chápu, ale jako klidu to teda nepřidá, zodpovědnost je to o to větší. No.